Čaute kapitáni, zdraví vás Tomáš Langer a vítejte u mě na kanále. Pro tentokrát jsem si pro vás připravil další z rozborů. Je to osmičková, italská bitevka Roma. Jedna z nejkrásnějších lodí. Italové všeobecně tady v této hře jsou, mají velice krásné lodě. Takže pojďte se společně se mnou podívat, co jí chutná, co jí nechutná a tak dále. Takže klasicky začneme na pancíři. Pancíř oproti osmičkovým lodím z jiných národů, tak tady máte mnohem více. Samozřejmě není to nějaký Vladivostok, který je extra pevný, ale abyste vydrželi hečkový spam, tak Roma je na to vybavena velice dobře. Paluba 45, boky 70, na Citadele je nějakých 375, takže to je to za mě. Za mě to je velice kvalitní armor na osmičce a můžete se na to velice spolehnout. Když se podíváme na Citadelu, vidíte, že mírně vystupuje z vody. Vy určitě nechcete ukazovat boky, kde vás samozřejmě potrestají, takže pokud možno naúhlovaný střílet a co nejméně ukazovat tady ty odhalené Citadely. Tak, to bylo ohledně pancíře, pojďme se podívat na nějakého parametry. Odolnost 65 400 bodů výdrže je naprosto pohodě na osmičce. Myslím si, že je to nějaký průměr mezi ostatníma osmičkama. 38% na torpéda je taky velice pěkné číslo. Tak, děla. Ráže 381 mm, takže něco jako Bismarck. Ale jedno plusko navíc. Je to mnohem přesnější než Bismarck, Tirpitz, Ryšelka. Takže bude se vám velice pěkně střílet. A díky nízkému spotu dokážete velice dobře citadelovat, dokážete se dostat na velice zajímavé místa a s tama pak trestáte. Takže parametry hlavních baterií. Nabíjení 30 sekund, což je naprostý standard. Otáčení je 25 sekund, to je v pohodě. Rozptyly 227 metrů, velice pěkné číslo, ovšem je to na 18 km. Díky tomu, že třeba Karolina má nějakých 22+, nevím kolik přesně, tak má ten rozptyl větší, ale pocitově je to celkem přesná bitevka. Poškození na háječku 5100, 24% na zapálení, penetrace 64 mm, poškození na APčku je 12 000. Granáty létají 850 až 880 metrů za sekundu, takže celkem příjemné střílení. Takže žádné velké padáky, jako třeba Američani. Sekundární výzbroj, když máte nějaké 152, je to pouze na 7 km, takže jako ty sekundárky až tak moc nepoužijete, navíc je máte vzadu. Tak, nálet, máte dva nálety na 10 km, což je pěkné číslo. Puma poškození má 4200 a máte dva nálety. Protiobrana je taková typicky italská, takže krátká aura, jinak celkem dobré čísla. Až na to, že máte 6 fleků, což je super, bohužel pouze na 4,6 km, což třeba desítkové letadlovky do té aury vůbec nemusí ani vletět, pokud budou chtít. A jakože sami se letadlovce určitě neubráníte. Obratnost, tady to je určitě jedno z plus, máte 31,5 uzlu, což je v pohodě, 810 metrů otáčení, taky pěkné číslo. Na kormidlu je to 15,6 sekund, což je krapet pomalejší, ale samo o sobě ta loď je celkem agilní a dá se s ním velice v pohodě jezdit. Díky tomuhle, kdy máte dosah odhalení z moře 11,7 km, což na bitevku je naprosto fantastické číslo a umožní vám to velice zajímavé pozice a velice rychlé odspocení, pokud je potřeba. Že určitě je potřeba si na to hrát a počítat tady s touhle hodnotou. Ze vzduchu je to 8,7. Pojďme zpět na nějakého vybavení, co vozím. Máme tady na jednice úprava hlavní zbroje 1. Máme tady úprava systému řízení oprav 1. Úprava zaměřovacích systémů. Úprava systému řízení oprav 2. A úprava maskovacího systému, takže to naplnit na tankování, na tankovací build.
ohledně spotřebních doplňků, takže máme 5 healů, to je se superintendantem plus 400 za sekundu, takže nějakých skoro 12 000 to healujete, což je v pohodě číslo. Máte tady spotterplane a nebo fighterplane. Spotterplane určitě doporučuju, protože díky tomu malému dostřelu se občas hodí, že můžete si vystřelit i na další vzdálenost. Tak, pojďme se podívat ještě na kapitána. Máme tady Sansonettiho, takže když máte kill, tak se vám prodlouží dostřel, což je velice dobré. A jako perky máme nabíječ děl, což samozřejmě na Romu není úplně až tak nutné. A já tu mám kapitána z Kolomba, kde přepínáte mezi APčkama a SAPama. A za mě perfektní skill pro japonské bitevky. Máme tady otáčení baterií, máme tady nával adrenalinu, základy odolnosti, expert na nouzové opravy, expert na maskování a expert na požární ochranu. Takže za mě takový klasický bitevkářský build. Takže to by bylo k rozboru všechno a my se nyní vrhneme na replay. Tak, jak jsem sliboval, tak taky konám. Máme tady replay na Romu. Je to v osmičkové bitvě na mapě Trojzubec. Takže je to celkem menší mapa, což této lodi vyhovuje. Pěkný matchmaking, kdy jsou čistě osmičky. Takže bude to úplně srovnatelné. Nebudou tam žádné šestky, žádné desítky. Takže říkám tomu takový příjemný matchmaking, kdy mám tady v divizi navíc Slipera v Lightningu, který ho XP, tak se to příhodně hodilo pro to vzít k tomu Romu. A máme tady, kolik tady máme, 1, 2, 3, 4, 5 bitevek, letadlovka, 2 DDčka, 2 ponorky. Takže uvidíte boj úplně proti každé třídě. A bude to, myslím si, že podle mě velice zajímavá bitva. Celkem krásný nástřel damage tam bude, tak určitě se koukejte. Vy, co lid nemáte, vřele doporučuji. Vy, co máte, zkuste si ji párkrát zahrát. Uvidíte, že fakt ta loď tak špatná vůbec není. Já tady vidím, že NMAci Nemáci tady jedou s dvěma bitevkama plus křižníkem, já tady jdu sám, že určitě nějak pušovat nebudu. Spíše to otočím na nějaký kite nebo něco takového, abych tady zbytečně nenajel a nechcípnu úplně zbytečně. To jako zas musíte trošku využít to, že jste viděli mapu, že vám to tam letadlovka spotla. No a dle toho vy přistoupíte k té bitvě. Vidíte, že do vás pušuje 3 až 5 lodí. Nemá absolutně cenu. Jakože bez do toho pušovat. Tady navíc vystřelím do Asashia. Bohužel Asashio trošku minu. Ale nevadí, každopádně. Sniper mu tam něco nandal. Vyhnali jsme Asashio z kepu. To bylo velice důležité. A navíc Lightning má Hydro. Že pokud by případně na mě Asashio posílal torpéda, tak je uvidím. Víte, že Asashio už posílá. Asashio poslal torpéda zřejmě buď na Zítna nebo na to Lightninga, což asi nebyl úplně dobrý plán. No a já tady budu krájet Hawka, který je osmičkový. Víte, že Citadela za 15 000. Krásná salva Hawk. Si nejsou úplně jistý, jaký má teď armor. Hawk má 27 mm, nebo 20, 25 mm se mi zdá, že má. Takže vy ho jste schopni citadelovat díky tomu, že ten Hawk má slabý armor, tak vy ho veznete i přes špičku. Což se samozřejmě nemůže říct o té Romě vzadu. Pojďme další salo, protože tady na mě ještě jde to torpédo dostala Sašia, takže já couvám, co můžu. To bylo za 4000, ale opět to byl pen, takže víme, že má 25 mm vepředu ten Hawk, že to projde. Je dobré díky tomu, víte, vlevo navíc byl ping od ponorky, je dobré, že, nebo spíš musíte počítat, když máte ráži 380 mm,
co vlastně můžete trefit, nebo co vy penetrujete. To Sašio. Tady jsem další citadela za 18 tisíc, takže pan Hawk jako dostal celkem plíseň. Tady se budu snažit ponorku, ponorka mě tady pinguje, že já se tady snažím dodžnout tady ty torpéda, bohužel vidíte, že jsem schytal od armádské Romy 14 tisíc. Navíc jsem trefil nějaké pumy. Takže to 5 jsem pingnutý, ale to už je pozdě, to on už vystřelil torpéda. To mě už nezajímá. Tak pošleme mu tam další. No dobrý, že všechno šlo buď na palubu, nebo to oddingali věže, takže to on celkem blbě zaměřil. No ale na žádné určitě pušování to tady není. Máte tam ponorku, máte tam někde Asashio. Určitě to není dobré pušovat, takže musíte celkem zodpovědně přemýšlet. Já tady díky tomu malému spotu si dokážu celkem dobře zahrávat. Musím dokážu tady přehrát i remácké lodě. Tak tady máme za 17 000 hoka. To je třetí citadela do stejné lodě. Takže opravdu vidíte, že ta loď střílí celkem zajímavě. No hlavně má celkem dobrou penetraci na těch 380. Takže jakože určitě nezatracujte tu loď. Myslím si, že naprosto v pohodě v osmičkách. Tak. To je navíc vpravo nás tady opět další ponorka. Šoupneme to tam. Takže další citadela přes prdel. Takže pan Hawk dostal prostě 4 černé stuhy a odjel do přístavu. Bitva je to celkem vyrovnaná, protože zatím nemá nikdo žádný cap. Tady je trošku problém s těma NMLskýma ponorkama, že nás tady spotí. Ale budeme se s tím samozřejmě muset nějak vypořádat. Tak. I další salva na tu Romu. Tam by to celkem mohlo spadnout pěkně. Dějete se 23 tisíc. Takže opět citadelka, krásná práce. Jak jsem říkal v rozboru na tu Romu, na tu citadelu, že ju má vystavenou ven. Tak přesně jak ta Roma hraje naproti mě, tak to nehrajte, neukazujte boky. Toto je prostě čistý bok. Se teď už zatáčí, to už samozřejmě asi nedám. Tady ještě ponorku bohužel nedostanu. Za 4 tisíce, samozřejmě není to žádná velká věc, ale každý damage se počítá. Teď mám nějaký 100 tisíc damage. 3 lodě dole, 5 citadel. Tady pěkně, pěkný dodging torped od Asashia, což bylo velice důležité. Asashia, pokud mě trefilo, tak to je tak za půlku. Mějte se, opět nám tady točí Roma. Takže mu to tam pošleme. Takže navíc prohráváme. Tak asi pojď Romo, pojď, šup. Je to krásný 9000 damage. Tady navíc problém. Můj teammate měl tady problém s Sherburgem, který na něho pušoval. Tak co nejlepší udělat pomoc svému kolegovi v DDčku, který vám může pak pomoct dále. Já to přeměřím, víte, on má bůh zaplý, takže přeměřím o mnohem víc. Dám tady ještě o ponorku. Tam možná o 4 tisíce, samozřejmě nebylo to úplně to, co bychom chtěli. Chtěli jsme citadelu, ale díky tomu on už ho vlastně s tím lightningem ustřílí. Že ten Sherburg nemá tak vysoké DPM. My jsme tady zabili ponorku. Tady bohužel už by to nevyšlo na tu Romu, což je škoda. Víte, že nějakých 120 tisíc. Bitva je stále velice vyrovnaná. Enemácký tým má celkem hodně bitevek a lodí na druhé straně. Tak tady trošku bereme Asashiu. 6000, moc krásná salva, 5 tref, je moc pěkné. Tady doufám, že ta Mogamka ho tady zabije, že je mi jasné, že torpéda na mě určitě půjdou. Vidíte, že už to jde. Že budu muset velice opatrně, jsou to velice jedovatá torpéda, já si tady dám navíc heal.
skoro, těsně. To bylo pouze za 12 000, což bylo toto, do toho beltu, kde máte 40% ochranu proti torpédu, že to bylo to nejlepší, co mě vlastně mohlo potkat. Tady asi čekám na dobití všech děl, ať to nestřílím zase jednotlivě, to nemám rád. Byl to za 5 000, což standard, taková standardní salva, když je to loď naúhlovaná. Ach, ten nám jde dole, což je super. Když už vedeme o jednu loď, teda vedli jsme o dvě, už vedeme o jednu. Ale stále je to velice vyrožnovaná bitva, takže ale je nutné žádné jola nevytvářet a hrát stejně zodpovědně jako doposud. A já tady vidím jackpot. Jakmile Langoš vidí jackpot, tak střílí. A je to tam. Takže trošku toho jackpotíka tam poškrabeme na zádech. Samozřejmě je to takový jakože i bonuseček pro vás, když tam dáte další 20. Krásná salva. Ona ta letadlovka se pak bude rozjíždět dopředu. Tak teď ještě jde dozadu, ale pak ona už bude odjíždět dopředu. Takže mu to tam jako pošlem ještě jednu salvu. A já už si tady budu muset pozor dávat na toho Bismarcka, co tady bude vyjíždět. No krásných 24 tisíc, zůstal mu 5 tisíc, takže já myslím, že moc tam toho neměl. Tady Bismarck točí na nás. Ještě tam se musí vyhýbat po norce. Takže on jakože moc asi s tím nenadělá. Tak mu to tam hned pošleme těch 9 krásných za 17 tisíc. Ježišmarja, to bylo krásné číslo. Máme tady nějakých 197 tisíc a bitva stále pokračuje. Takže teď už celkem můžu pušovat. Vidíte, že já když budu potřebovat, tak se dokážu odspotit do toho taká. Což je velká výhoda. Tady já se ještě dívám, co kde je. Dobrý torpéda na dueli, to bylo z toho taká, což v pohodě. No a my se jdem tady věnovat tady těm třem lodím, co zbyly. Budeme doufat, že ještě něco nastřílíme, protože opravdu Roma, moc příjemná loď na hraní. Ano, je to osmička. Ano, budete dostávat desítkové matchmakingy, ale za mě se s tím dá zahrát. Prostě dá se s tím zahrát a je to v pohodě. Tak tady nám tak trošičku bude zatáčet k nám, že já tam cítím něco černého. Bohužel jeden overpen, takže černá to nebyla, byla to stůha. A on se nám tady bíčil, pan vtákal, no jej, takové máme rádi, tak mu to tam pošleme. Tak a já se tady zároveň budu ještě ulovat aj na to Veneto, na to Bismarcka, víte, že černá stůha tam padla. Tak, tady mu pošlem zadní a já už to tam uhluju, aby nedostal nějakou žádnou bídu. Ale osobně si myslím, že to Veneto bude střílet sapy. Jakožto každá italská bitevka střílí pouze sapy, což je škoda. Tak tady nám pěkně ještě Bismarck otočí. Ještě si do něho vystřelíme. Krásný 10 tisíc, takže vidíte nějaký 230 tisíc. Ježišmarja, to je ale krásná hra tohle. Dlouho jsem neměl tak povedenou bitvu. Opět zase torpéda, taktický dodging, čupne mu to trošku výš. $12 000, v pohodě číslo. Že 250 tisíc se nám blíží, 8 citadel, osmičkové matchmakingu. Já si myslím, že to je strašně krásný výsledek a samozřejmě ty hry vždy takové nebudete mít, tohle je hodně nadstandardní bitva, jakože fakt hodně, víte, ten soustřel tady byl nádherný. Je to hodně nadstandardní bitva a já si myslím, že třeba kolem normální hráč kolem 80-100 tisíc by
70-80 tisíc by mohl dávat, jakože. Pak se to hraje dobře a já třeba nerad hraju vlastně lodě, co mají takovou ráži 380, která toho moc neprostřelí. Ale toto je jedna světlá výjimka, kdy opravdu s Romou se dá moc pěkně zahrát. Je tady už jenom dofarmujeme takao, to tady nám bohužel RNG nepřálo. Ale 258 tisíc, myslím si, že to takao ještě umře, teď si nejsem úplně jistý. Takže já se s váma budu pomalu loučit, tohle byl rozbor na Romu. Mějte se krásně. Tady, jak jsem říkal, bohužel RNG mě trošku potrolilo. Ale samozřejmě bitva je to vyhraná a pomalu končíme. Mějte se krásně a naviděnou.